Vítám vás na podniku Českého svazu motocyklového sportu, který pořádá závod malých motocyklů Minimoto, které se uskutečňuje v letošním roce poprvé a jedeme to v rámci seriálu otevřeného mistrovství České republiky. Takže jak se ti dnešním závodě závodilo? Bylo to celkem dobrý a jsem rád, že jsem byl na prvním místě. A jak bys chtěl v letošní sezóně dopadnout? Být mistrem. Už jel letos nějaké závody? Závodil jsem ve Sklici, pak jsem závodil někde v Kamenici a pak tady někde v Brně. Závodníků